padne křivé obvinění. Co to má znamenat? Jménem krále. Vysoký královský úředník se ocitá ve vězení. Ale Jindřich z Lipe. Chci mluvit s králem. Jenomže král nechce mluvit s tebou. Jediná cesta ven je přiznat se k něčemu, co neudělal. Přijel jsi dát mi popravit? Řekneš-li ano, můžeš odtud hned zítra s mým průvodem. V historickém dramatu ne. Královský omyl. V kině CS.